Čau, vítejte u našeho dnešního streamu, neboli první minuty s XCO Guru. A na co my se dneska podíváme, tak jak už se teďka koukáte na náš náboženský obrázek, a dneska se podíváme na Far Cry 5, což je další pokračování v podstatě střílečky, důmovky Far Cry jako takovýho. Tohle to už je pátý díl. My ho máme předčasně, já se omlouvám, možná dneska trošičku budu mumlat, protože jsem samozřejmě nachcípanej asi jako z většina z vás, takže možná do toho budu prskat, chrchlat a tak dále. Myslím si, že mám i trošičku zvýšenou teplůtku, ale prostě tenhle ten stream udělat musíme, tohle video, protože tohle je fakt pecka a chcem, abyste to viděli co nejdřív a mohli se na to těšit. Tak, jak už vidíte teďka, přede mnou je to ode mě velmi nezvyklý, protože já tam nikdy nenechávám všechny tyhle ty keci a intra a tak dále, já to vždycky střihám. Nicméně tohleto jsem nechal záměrně, jedná se o Far Cry 5, můžeme si o tom říct spoustu věcí. Jednou z věcí je, že samozřejmě hra je v češtině, vy máte možnost si do té hry zapnout title, takže to vidíte komplet v češtině. Jinak hra vychází pro Xbox One, Xbox One S, Xbox One X, samozřejmě s vylepšenou podporou. Nicméně to nás úplně asi tak dneska netrápí, my vůbec chceme vidět, o co jde, jak se to bude hrát, jestli to stále zůstává Far Cry. Třeba za mě, jako mně se moc líbil Far Cry Primal, i když to bylo úplně z jiného prostředí, ale myslím si, že tohle to bude takzvaně hustokrutý, protože celou tou hrou vás provází jeden velký magor, dement, úplně totální náboženský fanatik, který se jmenuje Joseph Seed. Neboli v češtině mu budeme říkat Pepik Sláma, to je fajn, takže mu budu říkat Pepik Sláma. Tak, my už se přihlašujeme, jdeme na to, já doufám, že jim běží servery, že všechno poběží tak, jak má, ale vzhledem k tomu, že jsme ke hře dostali Unlock Key, který nám tu hru pustí předčasně, jinak samozřejmě spustit nejde, tak si myslím, že jsou na to ready a že jsou na to připraveni. Tak, jinak co se týče té hry, ještě než si vyberu postavu, vy máte v tuhle tu chvíli možnost vybrat si buď to ženskou, nebo chlapa, s tím, že to vás ten charakter bude doprovázet celou hru, pak už se to nedá změnit, že byste si to rozmysleli, takže jako choose wisely, opravdu ten výběr udělejte na začátku, tak abyste pak nebyli naštvaný, nebo to nemuseli hrát třeba znova. Co se týče vůbec celkově příběhu této hry, tak jak jsem říkal, už Far Cry Primal, který byl před tímhletím dílem, tak byl úplně mimoň, jako protože ten samozřejmě byl úplně z jiného prostředí, bylo to z pravěku, byla to pecka, byli tam mamuti, prostě rozdělávali jste oheň. Tohle to je úplně jiná hra. Tady v podstatě budete bojovat s fanatikama, s klanem obrovským na jednom ostrově, celému tomu vévodí Joseph Seed, neboli náš Pepik, a je tak fanaticky založený a náboženský, že prostě všechny ty lidi, kteří jsou tam na tom ostrově, respektive skoro všechny, většinu, zmagoří a policajti nemůžou, garda na něj nemůže, kdykoliv prostě na ten ostrov přijedou, tak on je samozřejmě rozseká všechny na totální hadry. A v tuhle tu chvíli vy jste jediný člověk, který ho může nějakým způsobem zmáknout, čili my se vydáme teďka mu nakopat prdel. Tak, jinak, co se týče té hry, tak já mám pocit, že snad vychází v pondělí 27. tuším, čili ten, kdo si to předobjednal, tak plus ještě výhoda, co je k tomu, ten, kdo si to předobjedná online, tak dostane Far Cry 3, k tomu zdarma, free, ten, kdo si koupí placku, tak nevím, jestli ho dostane, ale možná asi ne, to nevím. Není to podstatný, ono stejně dřív nebo později ta exkluzivita toho padne a ten Far Cry 3 si budete určitě moc koupit. Tak, já si vyberu určitě borce, jdeme na to, konec žvástů, v hře tak nějak trošku něco víme, asi budeme čekat, co se bude dít. Tak, tohle to je Pepik, to je náš Pepik samozřejmě.
Jak vidíte, všude český titulky, je to celý přeložený, což je super. Dubbing tam samozřejmě není, protože tolik nás zase není, aby jsme tu hru zaplatili, respektive aby jsme zaplatili ten dubbing, takže to tam rozhodně není. Každopádně jsou tam titulky a to pro spoustu lidí určitě stačí. Mě to celkem nějak jakoby netrápí, já s angličtinou nemám žádný problém, takže je mi to asi jedno, ale vím, že spoustu hráčů tohle preferuje a jsou rádi, když tam je čeština, takže určitě je to fajn. Je to příjemný, že to nemusíte tak sledovat. Tak, my už se díváme na intro, kde nám vůbec představí to, o čem jsem teďka mluvil. Tenhle ten borec, tenhle ten Joseph Seed, v podstatě na celém tom ostrově si dělá určitý základny, kostely prostě a tak dále. Jsou to všechno pointy, které vy budete dobývat. To už samozřejmě známe z Far Cry 3, z Far Cry 4. Tam tenhle ten systém toho hraní byl už. Takže to pro nás není úplně nic novýho. Nový je to prostředí, protože vždycky jsme se pohybovali v nějakým jiným, ať už to byla džungle a tak dále. Ale tyhle ty vidláci, to bude úplně o něčem jiným. Bude to, myslím si, dost drsný. Nebudou se s tím vůbec srát, takže jako to bude určitě fajn. Budete mít potyčky se psama, s různýma zvířatama, prostě tak, jak je to na venkově, nevím, jestli na vás zautočí slepice, to asi ne. Ale pes po vás půjde, jako. To je jasný, on má takový ty šedivý vlky vždycky, co jsem viděl buď to v gameplay videích, anebo tam byl na začátku, jak byl ten náboženský obraz, respektive poslední páně večeře, tak to sice nenakreslil Da Vinci, nakreslil to určitě Joseph Seed, nebo nějaký jeho Pepik, nebo nějaký Pepikův kámoš. Ale musím říct teda, že Pepik je slušný drsňák, ten se vůbec s ničím nesere, jako popravdě nechtěl bych být ani jeho kámoš, takže jako uvidíme. Hele, tadyhle frajer ho točil, rovnou vyškrábe mu oči, nebo zatlačí, nebo vyrve, nebo já nevím, co udělal za prasárnu, každopádně je po frajerovi. Tak, tohle je takový úvodní intro, kde nám ty lidi vypráví v podstatě o celém tom šílenství, co se děje na tom ostrově. Tak a my už jsme v helikoptéře, kde je velká ultrazásahová jednotka o 4 lidech. To taky nechápu. To je on, to je Pepik. Dobrý den. To taky nechápu, jako proč tam teda letíme jenom 4 nebo 5 nás je v té helikoptéře, když je to takovýhle magor. Ale tak jako o tom je asi ta hra, protože my jsme asi neměli o čem hrát. Já se teďka hýbat nemůžu, můžu jenom čumět, číst si, takže žádná interakce. V podstatě jenom nám tady vysvětluje ten borec, že bychom to asi neměli dělat, že bychom Pepika neměli drážit bosou nohou. Jenomže to bych to musel vypnout a jít hrát třeba Assassin's Creed, jo, to je blbost. Tak. Nás neuvidíme, to je evidentní. Budeme si tady povídat s klukama. Máme asi dost času. Jinak co se týče této hry, dostala samozřejmě vylepšený engine, takže všechno vypadá mnohem líp. Ten, kdo má Xbox One X, bude mít grafický orgie. Ten, kdo má Xbox One S, tak samozřejmě bude to mít krásný, ale není to jako na X-ku. Tak to už víme všichni, ale pro ten zážitek to úplně není tak podstatný, když pro fetišisty, jako jsem třeba já, který mají rádi grafický orgie, tak čím hezčí, tak tím lepší. Jako. Takže já určitě budu hltat plnými doušky. Tak, kluci, já bych s tím přistál, ať tady nemusíme blábolit moc dlouho. Ty vovo, tam chlastá v té helikoptéře, viděli jste to? Já si dám taky. Já sice nemám chlast, ale... Není to reklama na kolu, snad ne. A když tak to náš grafik vystříhne. Tak, tohle je compound toho blba. Už teď odsaď se mi tam vůbec nechce, jako jo. Ale to je v pořádku. Tak, jdeme, jasně. Já jsem rád, že se toho nebojíš. Předpokládám, že zemřeš jako první. Tak, super. Tak, tamhle kostel, to je jasný, to bude jeho domov. Ty vole, už vidím ozbrojený týpci všude. To bude moc hezký domov. Tam bych chtěl bydlet.
To jako jo. Tak kluci jdem. No, národní, to už jste měli povolat dávno, jako když jsem šel. Teď dostanu přes držku určitě. Ty bych tam nešel, jako za takovýmhle magorem. Nechte mě mluvit, to víš, že jo, já ani neumím mluvit. Tak jdeme na to. Jdeme. Tam jako vlítnu a budu střílet s těma borcema, jo, nebo co? To snad asi radši ne. Ne. Jo, dobrý, jdeme v poklidu. Tak, já to tady okouknu. Ty vole, všichni ozbrojený po zuby. Holky, kluci. Všichni. To je mazec. Dobrý den. Dobrý den. Vám taky dobrý den. Voholte se. Tyve, ten, to bude, tehle, problémař. S ním budou problémy. Takže jo, jsi drsňák, kámo. Ty vole, tady ty psi. Nepouštěj ho! On nakopnu! Ty vole. Nic. Pořádku, pořádku. Zůstaňte klidní. Tak, dostaňte se ke kostelu. Já jsem se dostal teda naštěstí. Nikdo mě po cestě nepodříz. Tak, potichu. Já bych možná tam mohl mít během těch záběrů, kdy třeba bude mluvit ten Pepik, tak možná do toho nebudu mluvit, abyste ho slyšeli, protože on je fakt jako husťák, jak mluví. To je totální magor, to je vylízlo jako... No, relax, ten to určitě posere jako první. Jen tam začne střílet jako u Verdunu. To si píš, baby. Čeká přede mnou spousta hodin hraní. No? Jaj. Tak je horor, ne? Ty, co to tam vysí u toho stropu? To asi nejsou kadidla. To není dobrý. To není dobrý. Seďte, jo? Seďte. Ty vole. Co tam mají na těch televizích? Tam hrajou hry, ne? Tady je Pepik. Pepik je dobrý. No a je to. Hele, už jdou. Jej. Kluci, v pohodě. A sakra. Můžeš tu bouchačku? Kluci, vy se neholíte nikdo. Ty vole. Vídek. Ty vole, uklidněte to. Tak. Pepiku, odejdi se mnou v klidu a v míru. Nečum. Co mě tak čumí? Ježiš. To je magor. Ne! Čumí na mě! No? Zposral, ne? Cože? Ne? Buď v klidu. Protože tam to má. Ubisoft uvádí. No, já ho zatknul, konec hry. Takže díky za stream, mějte se fajn. Aha, tak ne.
Dobře, tak jdeme. Jdeme, chlapče. Buď v klidu, nehejbat. Tak, otevři. Ty vole, ty tam budou stát hovada, ne? Ne. Tak jdeme. Pánové, klid, klid. Klídek. Klídek. V pořádku, v pořádku. Všechno je v pořádku. Uklidněte se, buďte klidní. Polož tu lopatu, chlapče, polož tu lopatu. Ty vole. Tam ani nedojdu. Ztrácej nervy. Ztrácej nervy, já taky. Nemůžu nic jiného dělat, než s tím voce se mít. Ty vole. Ty krávo, lítej šutry. Ty vole. Ty krávo, jdeme, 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 jdeme. Ubisoft Montreal, Toronto, v pořádku. Dělej, nastup, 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 nastup. Wow. Ty vole. Jděte do hajzlu. Sundej ho. Já nemůžu. Nemůžu nic dělat. Ty krávo. Wow. Ty vole, ten je v tranzu, ty vole. Vypadni. Ty vole, vepředu na helikoptéře. Go! Shit, ty kráso. A mám povrtuli. Padám. Padám. Mayday, mayday. Mayday, kurva, mayday. Au, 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 au. Konec hry. 1, 2, 3, 4, 5 hvězdiček, dobrý. Oh, Far Cry 5, baby. Zdá se, že to bude mít velmi hustý začátek. Jasně, předpokládám, že jsem na krovkách. Asi jo. Ty vole, kde je Pepik? Ty vole, Pepik tady není. Jste mrtvý? Dělej, došáhni pro to. Kdo to zpívá? No, dělej, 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 dělej. Wow! Pepik. Ty krávo. Pepčo, ty vole, ty jsi magor. Jak čumí. Jako já. Chcete, abych vám taky zaspíval? Ty vole, to je cvok. No jo. No. Ty krávo. Ona je s tebou, jo, Pepiku. Ty hajzle. Nepotřebuju. Pepčo. Ti nakupu prdel sám. Jsou tady ty jeho zombie. Hele, holka žije. Super, stávej. Stávej, baby. Nevím nakopat zadky. Co ten druhej vocas? Hele, ten taky žije. Hurá, nebudu tu sám. Ty vole, už na mě čuměj. Měli bychom se jako se vypařit. Co je, co je, co je, co je, co je, co je, co je? Co je? Co je? Ven, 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 ven. Nemůžu nic dělat. Chtějí mě zabít. Zmetři. Dělej. Odřízni mě nebo něco. Jdi do hajzlu. Oh, ha. Smaženka. No počkej, kam jdeš? Ty vole, on mě tam nechá. Vždyť za mě budeš pekáček, ty vole. Dělej, rozepni to, rozepni to. A už. Ven, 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 ven. Utíkej. Utíkej. A já utíkat. Už utíkám. Kurva, dělej. Ty vole, jau. Šmejt po mě střílí.
Kam? Ty vole, tamhle někdo bude? Ne. To je prázdný. Kudy? Tamhle ke... K perníkový chalupce běž, dělej. Ty vole, tam je frajer. Jasně, klasika, takhle vás můžou vidět. Je tam tenhle ten indikátor, ten známe ze spoustu her. Rozhodně i z Fair Cry-e, takže tam máte indikátor toho, jak moc vás vidí vzít. Co mám vzít? To vypadá jak klacek. Je to klacek, vemu ho klackem. Super. Narvu mu ho do zadele. Hele, lopata, beru lopatu. Ta bude víc bolet. Je tam sám. Vypadá to, že jo? To nechci. Vem ho lopatou. Pojď. Jo, bouchačku, ber. Beru, super. Prohledat. Munice do krátké zbraní, OK. Další. Je někdo doma? To nechci. Hele, tamhle něco je. Další munice. Baseballku nechci. Tu je má asi ne, tady nic není. Vyskočím oknem. Tak kudy, tady je plot. Vyskočím to. Jo! Oh! Jsi dal na prdel. Ty vole, tady je plot všude. Tady má se nedostanu. A já nevidím vůbec, kudy bych měl utíct, jako. A slyším je, hledaj mě. Ale nevidím tady ani prd. Tady tma jak v pytli. Wow, co je? Počkej. Tady mapa není a tady... Tak. Tady taky není cesty ven, to víme. Každopádně tenhle ten žlutý zaměřovač tam nemáme. Skrýš. Tak, tady nic. Ne, ještě. Co je tady? Nic ne. Dobrý, jenom uteč. Tak já budu někam utíkat. Nevím kam, ale někam uteču. A hele, cesta. Ty vole, on je všude plot. Aha. Takže smolík. Hele, tamhle je nějaký auto. Ty vole, nějaký šmejt. Počkej, já ho sejmu přes ten plot. Do hlavy. Tank. Ještě jednoho. Jo. Ještě. Jo. Akorát, že já se k borcovi nedostu. Ty vole. Kde? Nevidím. Vidím úplný kulový. Zdrhám. Pryč. Pryč. Zkusím dojít na konec, jestli tam není konec toho plotu. Hele! Super, už se nám ukázal cíl. Jdu tam. Buď to je to nějaká past, anebo tam bude ten náš borec. Uvidíme, zkusíme to, vemu to zadem a uvidíme. Jestli už tady někdo není. Jinak, co se týče grafiky u této hry, naprostá bomba, naprosto v pořádku. Vypadá to luxusně, výborně se to hejbe. Na to, jak je to prokreslený, jak je to hezký. Takže za mě určitě s grafikou velká spokojenost. Hudba, naprostej luxus, protože... Zamčeno, jo. Protože celou tu hru doprovázejí ty jejich zpěvy a náboženský skřeky a to samozřejmě tomu dává atmosféru. Takže to je rozhodně super. No a ta hratelnost, ta je naprosto...
shodná se všema Fairkrájema, tak co, blbneš, to jsem já, ty vole. Ta je shodná se všema Fairkrájema, tam se samozřejmě nic novýho nekoná, ale tam už není asi co vylepšovat, tam je to v pohodě. Nikdo, čisto. Tak, co tu najdem? Já teď nemůžu nic dělat. Jo. Rodina Magora. Tak jo. Já s tebou souhlasím. Tu je hezká dcera. Tak. To mi dej. Tak, správně. Výborně. Ty jsi jen bouchačku. Já ji mám taky. To vím, ale je tam plot, ty vole. It's probably only a few hours back to Missoula. And then we're gonna come back here with a goddamn. Vidíš, neměli jsme sem líst. Ha! Už jdou. Ty hajzlové. Oh, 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 oh. Ty vole, mě to postaví před to okno. Nevidím nikoho. Kde jsou? Jau! Šmejde! Tamhle! Ty hajzle. Potřem! Tu máš. Hele, to voukne. Jo, baby. Jak to z toho nadělalo ty třísky, to je super. Bacha, to je můj, ty vole. Ty vole, to kope jak hovado. Duven. Ještě ne. Tu máš. Šmejde. Tyhle, tam je život, ty vole, ne? Jo, tamhle je. No, tak jdu si pro něj, pojď. Jo, on už je na zemi. Tu máš. Šmejde. Au! Co je? Hezky. Au. Lékárnu, klasika, známe, Ypsilonem. Oživit, super, bandáž. Ty vole, počkej na mě! Ty vole, on by mi ujel. Ty magore. Jedem. Ty krávo, vyklonit se, hustý. Tu máš, šmejde. Jau, přede mnou, jo. Ty vole, macha na tu bránu. Šmejdi, jsem v pohodě, jeď. A jedem domů. Ty vole. Za náma nikdo nejede. Jsme v pohodě. Co je? Ježišmarja, střílim! No, oh, dobře jsem ho sejmul, frajera. Jdi do hajzlu. Ty krávo, ta guma. Kolem jeho ksichtu. Jedou. Řidiče. Řidiče, ty vo... Jo, mám ho. Ha! Hajzle. Bacha. Ty kráso. Jau, au, bolí, ty vole, bandáž. Au. Ty vole, řidiče, sejmi ho. Au. Sebrat granát, beru granát, házím granát. Jak házím granát? Jo, RBčkem, super. Naházej to tam. Ty vole, ale, počkej, já hodím pod sebe, ať ho trefím, ne? Hop, pojď. Yeah! Ha! To byl strike, ty šmejde. Super. Dobře jsem mu dal. Pecka. Tyva, já věděl, že to bude mít krutý začátek. Cože? Ty vole, letadlo, jo. Co si děláš, prdel? Šmejdi. Jo! Ty kráso, já jsem ho trefil do hlavy toho řidiče. Šel z mostu. Pecka. Wow. Ty kráso, co to pouští, ty má rakety, nebo co? Ou, šmejdi další, ty vás tu je. No, tu máš. Ty kráso. Ty vole, pojď. Au. Hustý. Další šmejdi. Tu máš.
Bacha na mě. Ty moje další. Jau, bacha, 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 bacha. Ty vole, kolik mám ještě nábojů? Mám asi nekonečno teďka. Jau, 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 jau. Au, au, teď nevím, jestli se mám léčit, nebo co mám dělat. Letadlo, letadlo. Ou. Ty kráso, konec jízdy. Doufám, že umí plavat. A slyšíte tu hudbu? To je super. To je emoční, to je paráda. Výborný. Tak ven. Ven, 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 ven. Dělej, než se utopím, ty vole. No! Zdá se, že na ostrově chvilku zůstane. No nicméně, já si s váma dám ještě takovou dobrou půlhodinku. Tentokrát si to trošičku prodloužíme. Protože si myslím, že tato hra za to stojí. Ty vole, oni ho chytli, jo? Oh. Dobrý den. To asi nebyl ten zlej. Nebo jo? Chytli mě? On mě někam táhne, jo? Bo jaký úchyl. No. Musím se zase napít. Oni mi z toho vyprahlo. No. Tak jestli se celá ta hra chce táhnout v tomhletom duchu, tak to bude velký nářez. To bude mazec. Takhle se mi to líbí. Takhle to mám rád. Aha. To je nějaký vlastenec. Tak buď to mě podřízne. A nebo bude se mnou. Ty vole, to mi vypadá hustě. Ta grafika je moc povedená. Vypadá to fakt moc hezky. To? S tím souhlasím, že jsme v píči. To je hrozně sprostá hra. To je sprostá jak já. Hrůza. Hrůza. Sodoma Gomora. Tak dětku, pust mě, ty vole, dej mi bouchačku, já mu jdu nakopat prdel, Pepikovi, to je jaký boják, ne, bejvalej, proč má tu uniformu, a zase nemůžu nic dělat. Ach jo. Co mi chceš říct? To bych nedělal. To bych nedělal. Pak bych se vrátil a nakopal bych ti prdel. Přesně tak. Přesně tak. Vidíš? Ale opatrně, jo. No. V pořádku. Máš strach, viď? Get out of that uniform. We need to burn it. A ty máš na sobě co, ty vole? When you get changed, you come and see me. Že bychom si tvořili postavu. Unfuck this situation. No, tak nečum, a jdi. A, hrajem, super. Do šatníku. Budeme se oblíkat, jo? Interakce. Jasně, uděláme několik voleb. Tak, volba ksichtu. Tady si vybereme, jak bude náš borec vypadat. Typický běloch amerického typu. Vlasy. No, ty vole, takhle vypadáš jak Němec spíš. Nic. Dám mu svoje vlasy. Tak, takhle. Tak, chlapče. V pořádku. Horní část těla. Košilela. Ježiši. No ty vole. Modrá je pěkná. Ale
tady bude lepší, tam ní nebudu tolik vidět, jestli to má teda nějaký vůbec smysl. Džíny vemem džíny. Čepici jako správný vidlák. Vemu tu černou, to je hezká. Rukavice. Jo, takovýhle masérský. Budu masér. Tak. Tady už nic není asi. Já mu to tady trošku profízluju nejdřív, než půjdu dál. Hele, tady na mě něco bliká, něco svítí. Rádio. Ty vole, interakce, abych sem nepřivolal ty magory. Ne, dobrý. Lékárnička, beru. Super. Tady už nic není. Co je tady? Taky něco svítí. Číst. Dopis z deníku Hope County. To zas budu muset hledat a číst kde co, že jo. Číst dopis Dačovi. Aha. Tady už nic není. Zamčeno. Jo, on tam má bouchačky. Tak to nic. Tam nejdu, co tam řveš. Safe. Tam máš prachy, viď? Azdar. I didn't properly introduce myself back there. Most folks call me Dutch. Dutch. To mě nepřekvapuje, že se jmenuješ Dutch. To už jsem čet v těch dopisech, Dutchy. Little I can gather is that your partners are alive. For now. Seems they've been split up. Each one handed off to a different member of Joseph's family. You want it back, I get it. Tady asi Hope Country mapa. Problem is, there ain't no. To vypadá, že on po ní jde? Nobody knows what's going on here and they won't know. No, to jsem zvědavý teda. Takže bych předpokládal, že tenhle ten borec mi celou tu hru bude asi pomáhat. Samozřejmě z tohohle krytu bude schován. Ty jo, tady ještě pouští vinyl. Dobrá. V sejfu je mapa a zbraň, tak mi dej a já jdu. Tak, jdeme na to. Tohle to číst nebudu. Tak šup, pozbírat. Co to tam dělá? Divný pohyby. Dobře, tak jdeme ven. Kde to on žije? To je nějaký bunkr nebo co to je? Nechci lopatu. Jo, schody nahoru, je to bunkr. Nějaký poválečný bunkr. Tak jdem ven. Jde, tady nás někdo zastřelí rovnou. Ale vypálilo oči. Tak povídej. Jasně. To známe. Jasný. Druhá. Zničit krtka. V pořádku, to taky známe. Odbojářské mise. To je jasný. To taky známe. A poslední. Zabírat stanoviště. Takže v podstatě systém toho hraní je stejný, tak jak ho známe třeba ze čtyřky. To je velmi podobný. To je stejná situace, stejný žánr. Tam v podstatě není žádná změna. Tak, osvoboďte Dačův ostrov. Dobře. To samozřejmě rád udělám, ovšem kam mám jít. Dač konec a já vím kulový, kam mám jít, jako.
Ničením svatyní získáte body od boje, no. To je super. Koukneme se na nějakou mapu někde, něco označit. Se podívat. Jo, jo, jo. Tady inventář. Úprava, hele. Hele. Tamhle nějaká ikona, no, jedna. Jinak tam je prd. Svatyně sekty. Jdem tam. Kde to je? Za mnou. Tam. Tak, jdeme. Jdeme na první svatyní sekty. Tím asi budeme osvobozovat dačův. Jsem tady. Jeden. Tamhle to bouchá, ne? Co kdybych to do toho nakydlil? Ty byla nic, došly by náboje! Ježiš, Maria! Ha, bacha, bacha, zmrt! Dej mu, ježiš, bomboxu, jak idiot. Ty krávo, ten to do mě hulí a nic, jo. Ty vole, počkej, já si nabiju, když mi jde. Ten neměl moc dobrou mušku. Já jo. Další, kde je? Au. Au, nevidím. Jau. Kde je? Tamhle. Chcípni. Ty vole. Se obandážuju. Oh. Pojď sem, pojď. Si na tebe počkám. Hele, už jde. Nevidí mě. Jo, míří nám. To je blbec. Tak pojď. Hele, ze zádu. Pojď sem. A tu máš. Jeb ho. Ha. Aha. Good. Ty vole, já toho mám dost. Molotov, granáty 3. Byl tam ještě někdo? Ne, čisto. Tak, prohledat? Neprohledat? Co tohle? Ale jo, je to rozstřílený, proč to nebouchlo? Ty vole, ještě mě to otráví. Tak, to rozstřílím odsaď. Pojď. Ne? Už. Svatyně byla zničena, no to jsem za to teda moc nedostal. 75 bodů, to se to skoro nehlo, ten indikátor, jako. Ty pak lítá ten popel, to je super. Nic tu nezbylo. Všechno na hadry. A teď? Teď jako co? Mapa, nikde nic, půjdu dopředu, tak, bezva, jdeme. Tady nějaký barák. Hele, tady něco je. Si tu bouchačku. Jož, co to je, to nechci. Nechám si pistoli. Nikdo tady není. Pomalinku, polehanku. Nic. Číst, no jo. Zkaz. Potopený poklad, aha. Ten bude tady. No jo, je potopený. Ale kde? Nevidím, nic tu není. U hajzlou taky nic není, tam je jenom nějaká baterie. Jo, já se dusím se, ven. Mám, že se udusil. Tak ještě jednou. Vzít,
nechci, tady nic není. Tady taky ne, to nejde otevřít. Nic, dusím se. Co nám říká mapa? Mapa nám říká, že máme jít sem dolů, aha. OK, tak jdu. To tamhle. OK. Nikoho nevidím. Tak ťuk, je někdo doma? Ale tam něco bude. Nic. Pár blbostí, zamčeno. Potřebujete klíč? Aha! Potřebuji klíč, jo. Tyjo, ta voda vypadá skvěle. Super. A hele, bedna. Pouzdro? Jaký pouzdro? Pouzdro na mobil, k čemu mi asi je. Ještě víc doprostřed. Hele, žabička. Co pod vodou? Doufám, že tu nejsou nějaký piraní. Ryba. Nic. Ani krokodýl, ani piraní, je to dobrý. Hele, podplavem to. Jdu to podplavat. Ty vole, jak tam skáče ta ryba vzadu, to je hustý. Tak jinak, vždycky když budete chtít někde vylíst, tak můžete tady na těch pointech, kde jsou tyhle ty lana modrý, nebo tyrkysový, nebo zelený, nebo co to je. Tak, tohle vypnu. Aha. Výborně. Tak, zapnuli jsme elektřinu, super. A tady si vemu ten klíč. Pádlo? Na co mi je pádlo, jako? Jo. Tady jsme byli. To víme. OK, teď nám to ukazuje tamhle nahoru, takže tady už asi nic. Dobře, jak jdu nahoru. Co tady? A tamhle ten píst už je pod elektrikou asi celý, protože to slyším, jak to běží. Že by pumpy? Ne, voda tam je furt. Jo, klesá, pomalu. Pomalu, ale jistě. Tak jdeme hledat poklad. Nic, bedně nic. Co v té lednici? Tady, hele, prachy, to je ten poklad, jo. 250 babek, jo. To nechci. Nikde nic, tu nic. To je mi na prd. Divný, že už bych to vzal jako? Ne. To tam furt není. Ty vole. Tohle to je čtení, tady nic. To obejdu, nic. V oblasti průzkumu, tam něco dělám blbě. Tak jdu oblast projít znova. Nic, jaká bedna. V tomhle? Nebo v tom jsou hovna? Nic, skřínky otevřít nejdou. Tady pár fotek. Ty brďo, kde to je? Tak jsem asi blbej. V polštáři to bude zašitý. Na stropě nic není, ani oběšenec. A! Hele! A jsem blbej. No jo, nažvejklej trezor.
A je to moje potopený poklad. No jo, pojďte ke mně penízky. Tram tarada, tram tarada, tram tarada. No to je paráda. Pouzdro, nitro. Pouzdro, 80 babek. Super. Tak jsem to nakonec našel. O, pojď papínkovi. A můžu to vyměnit jenom za tu. Za tu pušku, jo. No! Nechám si ten luk, protože ten bude skvělej na Silent Kill. Aspoň mě neuslyšejí, to je super. Tak, kam teď, kluci? Tamhle nahoře mi to ukazuje nějaký tracking. Tak půjdu rovně. A hele, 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 hele. Už je to vidět. Tak, co tam máme? Jsou tam hajzlové? Jo, jsou tam hajzlové. Se podíváme. Jeden, druhej. Ježiš. Kdo to je? To je můj kámoš, nebo co? Ty vole, on prošel stromem. Pojď sem. Au, je, promluvte si, sorry. Osvobodit. Kam běžíš, ty vole? Neřví! Ježišmarja! Ještě mě prozradí. Tak co s váma, hajzlové? Poplatit to. Aha. Žoldnéři, příběhová mise. Ty vole, jak já tam radši běžím. Tamhle toho nechám bejt, proto se když tak vrátím později. Makej, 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 makej. Jo, bacha, bacha. Pomalinku. Tak, super. Tak, kde seš, kde seš, kde seš, kde seš? Ty vole, mám se spat z té skály. Jo, je to šmejt. Tak si vyzkoušíme ten luk, ne? Do hlavy. Oh, ty vole, do krku. Slušná rána, ty vole. Te paní. Aha, ale paní za skálou. Už není za skálou. Tak pojď. Ajajajajajaj. Oh, ty vole, do břicha. Můžu to sebrat, ten šíp? Jasně. Prohledat. Dej to sem, paní. A už na nás čeká. Osvoboďte, jdu pro něj. Nekoupat. Nazdar, přišel jsem tě osvobodit. Vrhací předměty, jasně. Není zač. No, tak to budu plnit dlouho. Najmout? Tak já se ho najmu, on bude bojovat se mnou. 134 metrů, jo? Tak jdeme, jdeme do dalšího pointu. Nicméně tam bych to vymlátil a pro dnešek bych asi uzavřel naše video. Abych vám neprozradil zase tak moc. Každopádně myslím si, že obrázek jste si udělali. Hlavně vy, co už Far Cry znáte. Tak asi máte představu, s čím se budete v této hře potýkat. Nicméně příběhově to bude asi hodně, hodně super. Tak, hoši. Já vás vymlátím tak, že o tom ani nebudete vědět. Tamhle ještě jeden. No, teď se mi hodí ten luk. Hele, tamhle ještě jeden. Ty šmejde. Tak od kterého to vemu? Asi od toho pravýho. Ten je tam takový sám. Jdu si pro něj. Jaj, on jde pryč, počkej, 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 počkej. Tamhle ten se vrací. Ty, a hlavně mě ten druhý Lolan neprozradí. Možná, že bylo lepší jít sám. Uvidíme. Hmm.
Ty vole, dávej bacha. Jo, tento jsem přines. Běž pryč. Jo, jo, ty vole. Málem mě viděl. A jí zhledem. A už jde pryč. Toho ještě nechám. Co tenhle ten, kde je? Ale v tom baráku? Ne. Tyva, tenhle jde sem. Schovám se. Tak pojď, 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 pojď. Oh, moc brzo. Dělej, jo, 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 ještě toho druhýho, ať si ho nevšimne, ať si ho nevšimne. Tu máš, ty krávo do těch zad, to je pecka. Další. Vemu toho na tý krabici. Pojď. Ty kráso. Uhní. Tamhle to asi nechám naposled, ten je tam takový odstraněný. Tohle, ty vole, on stojí za nějakýma barelama. Jenom tohle. Ne. Nejdřív tam toho. Jaj. Oh. Tak pojď. Ty krás. Ty vole, co to je? To je nějaký vomamný látky, co to tady dělají ty dobytci. Ty kráso, ten jí chyt mezi oči. Jo! Super, stealth akce. Úplně se mi vyčistil totál. Výborně. To si piš, kámo. Tady si pozbírám náboje, pozbírám si ty zpátky ty šípy. Si vemu. Ty bakových nábojů, kam bych to asi dal, nevíš? Ještě si veme ty krabice, to je frajer. Hustý. A tamhle máme rukojmího, takže by další boreček. Jistě, pomůžu. Paráda. No, nicméně přátelé, to by bylo za mě dneska všechno. Já díky, že jste se dívali. Myslím si, že tohleto je velmi kvalitní titul, u kterého strávíme jako vždy spoustu a spoustu akčních hodin. Za mě luxusní záležitost, moc jsem se na to těšil, takže parádička. Já se s váma pro dnešek loučím, já jsem Kryptách, tohleto jsou první minuty z XCO Guru a vy jste se měli možnost dneska dívat na Far Cry 5 velmi, velmi, velmi brzo. Mějte se fajn, díky, čau.